Co byste řekli na cestu časem a návrat do doby Velkomoravské říše? Právě tuto možnost vám nabízí nová moderní expozice na zámečku Pohansko. Ta byla veřejnosti slavnostně představena 2. zářijové úterý. Stávající expozice tady na zámečku Pohansko bylo od roku 10 let, od roku 2012. A my zhruba asi před 2 lety jako vedení města jsme uvažovali o tom, že je potřeba ji inovovat na modernější trendy, tak aby přitáhla i mladou generaci, tak jak je to na jiných místech, třeba v Archeoparku v Pavlově, takže byla víc interaktivní, aby vtáhla tu mladou generaci. Takže to byla jedna podmínka na to zadání, když jsme soutěžili nějakého dodavatele, a druhá, že ten zámeček, ten sál, byl jenom určený na výstavu a nebyl jako využitý na jiné akce, takže jsme do těch podmínek dali, že ta expozice musí být mobilní, to znamená, aby jsme tady mohli pořádat i jiné, ne často, ale i jiné kulturně společenské akce, jako například koncerty nebo nějaké semináře nebo přednášky. Archeologická expozice zobrazuje podobu Pohánska v raném středověku. Ta hlavní myšlenka byla ukázat život, protože v jiných plánovaných expozicích nebo stávajících expozicích o Velké Moravě, tak je to většinou o těch mrtvolách nebo tom, co u nich bylo, i tady to tak bývalo, ale naším cílem bylo opravdu ukázat život, a to znamená, bylo potřeba oživit ty věci, které byly vykopány, prozkoumány, nějakým způsobem interpretovány, ale v podstatě vidět nejsou, to znamená ty stavby, život v nich a tak dále. Ústav archeologie a muzeologie Masarykovy univerzity a Městské muzeum a galerie Břeclav jako spolupracovali na přípravě té expozice, ať už to byl námět nebo potom scénář, ale potom ta samotná realizace vlastně byla záležitost společnosti Spectrum Brands a potom mě jako garanta. A vy dva jste byli u vzniku nové expozice od úplného začátku. Jaká to byla cesta? Dlouhá a trnitá. Ano, bylo to poměrně dlouhé, zvlášť nám dalo zabrat výběrové řízení na zhotovitele, ale nakonec jsme to po nějakých peripetích zvládli a dneska otvíráme. A pohádali jste se u toho někdy? Několikrát. Ale většinou ta Silva vždycky uznala, že mám pravdu. Kdo se finančně podílel na expozici? Finančně se na expozici podílelo město Břeclav a také se nám podařilo získat dotace přes 8 milionů z IROPu. Je něco, na co byste chtěli návštěvníky upozornit? Ano, nově jsme zpřístupnili depozitář pod sbírky archeologie, který můžou návštěvníci navštívit, a budeme dělat tematicky zaměřené akce Dny s archeologem a připravíme nové edukační programy pro školy pro příští rok. Zámeček Pohansko je oblíbeným cílem nejen fanoušků historie, ale také turistů a cyklistů. Kromě nich cílí nová výstava také na ty mladší návštěvníky. V dnešní době děti si nepřečtou úplně jako textový návod, ale raději si pustí ten videonávod a vizuálním způsobem vlastně toho nese ještě víc těch informací, proto je to vlastně takto postaveno i interaktivně a multimediálně. Už teď jsme oslovili všechny břeclavské základní školy, které budou mít jako příspěvkové organizace města vlastně vstup zdarma na tuto expozici, a samozřejmě počítáme i se středními školami jako v Břeclavě a v okolí a se základními školami v Břeclavě a okolí. Takže na dětských návštěvnicích chceme prakticky velmi stavět. Otevřením nové výstavy změny na Pohansku nekončí. Město totiž plánuje využít také jeho exteriéry. Ta expozice, kterou vidíte, tak by měla být jenom první etapou toho celkového rozvoje té infrastruktury turistického ruchu na Pohansku. V další fázi bychom chtěli udělat 5 naučných stezek, které se budou rozbíhat právě odsud ze zámečku. Budou se věnovat jak přírodě, tak historii místa. Chtěli bychom i muzeum třeba železné opony, využít ten bunkr, který je tady za rohem. Takže chtěli bychom to udělat tak, aby tady rodina nebo prostě návštěvníci mohli strávit celý den, užili si tady přírodu a naše krásné počasí, ale zároveň se i trošku vzdělali a strávili to smysluplně ten čas. Expozice je otevřená od pondělí do neděle, a to od 10 do 17 hodin. Více informací najdete na webových stránkách www.muzeumbv.cz.